Teď ještě řeknu to, co jsem říkal o tom plošném očkování v roce 2009. Tehdy vlastně plošně naočkovali lidi ve Švédsku, včetně mladých lidí, a pak se zjistilo, že několik set mladých zdravých lidí dostalo narkolepsii, což je těžká choroba, kdy člověk usne při čemkoliv, při řízení auta, při práci, takže tito lidé jsou doživotně vlastně vyřazeni ze života. A teď je otázka, jestli náhodou Švédsko se nepoučilo tady z této příhody, protože Švédsko jediné vlastně zvolilo u covidu liberální postoj, že vlastně nepodlehli té mediální manipulaci. Ve Švédsku, pokud by to někdo nevěděl, tak od začátku bylo jenom omezení počtu lidí na akcích. 100 lidí, 50 lidí, 6 lidí u stolu a tak dále, ale mají celou dobu dobrovolné roušky, mají celou dobu otevřené základní školy, celou dobu otevřené obchody, celou dobu otevřené restaurace, jenom s omezením pracovní doby, celý rok a půl, a přitom mají poloviční počet úmrtí oproti nám.